Vážení diváci, dovolte mi, abych vás pozval na Zuška ples, tedy ples Základní umělecké školy Josefa Kličky v Klatovech, který se uskuteční v sobotu 8. října v Klatovském kulturním domě. Zuška ples proběhne již druhým ročníkem, ten první jsme realizovali zhruba před 2 až 3 lety a na letošním ročníku se můžeme těšit na velice bohatý program. V kavárně kulturního domu budou hrát školní kapely, tedy konkrétně Kids, Kaňky a Standard Time Orchestra. Na velkém sále kulturního domu se můžeme těšit na Kufr, tedy dechový orchestr pod vedením Františka Kubaně, a dále na Dance Band Plzeň, což jsou hosté, kteří přijedou zahrát speciálně pro naši akci do Klatov. A samozřejmě těšit se můžeme i na pestré taneční vystoupení, jednak tanečního oboru, ale řekl bych, zlatým hřebem večera bude předtančení učitelů a pedagogů Základní umělecké školy. Vstupenky jsou již nyní v prodeji na webu Městského kulturního střediska v Klatovech a ještě jednou vás zvu tedy 8. října od 20 hodin Zuška ples.